Vážení porubané, ráda bych vám popřála jako každý rok krásné a pohodové Vánoce. Někteří z vás však do budoucna hledí s obavami, co nás vlastně čeká. Protože doba je nejistá a těžká. Rozděluje naše přátelství, životy, ale mnohdy i naše rodiny. Nikdo však nemá patent na rozum a ničí názor přeci není horší či lepší. Nesuďme proto lidi podle toho, jaký mají názor, zda jsou nebo nejsou očkovaní, nebo koho volí ve volbách. Raději přemýšlejme o tom, jaká práce za ním zůstává a jaké hodnoty druhým přinášejí. Zkusme prosím zase v sobě najít respekt, pokoru a slušnost. A proto neukazujme na ty druhé, ale začněme prosím sami u sebe. U našeho vlastního chování, jednání a přemýšlení. Vždycky může být horší, ale může být i lepší. A já s tím zkusím začít. Chtěla bych vám moc poděkovat za veškerou podporu, za spousty pěkných ohlasů, ale i za ty kritické dopisy či e-maily, které mi posíláte. Moc si vážím všech vašich zpětných vazeb. Člověk je ale tvor chybující a proto si s odstupem času uvědomuji, že jsou některé věci, které jsem mohla udělat lépe nebo jinak. Přesto vám mohu slíbit, že budu nadále ke své práci přistupovat s respektem, pokorou a důvěrou v lidi. A byť se udělalo mnoho práce, je jí před námi stále hodně. Milí porubané, užijte si krásné a pohodové vánoční svátky. Symbolem letošních porubských Vánoc je srdce pro porubu. Zkuste si proto alespoň malý kousek srdce přenést do svých rodin a domovů. Do nového roku vám přeji zdraví a štěstí v osobním i profesním životě. Těším se na vás opět v roce 2022.